Dobré ráno. Je město, kde to mám moc rád. Jako heslo nebo reklamní slogan si dalo město setkání, město spotkání. Proč ne? A opravdu stojí za to si tam setkání naplánovat. I v našem Těšíně a spíše v Těšině mám takové místo. Tento těšínský tramvaj sice nejezdí, ale vodím tam svoje návštěvy. Obdobně v Brně. Místo setkání. Louka pod hvězdnou, oblohou na Kraváku, na Kraví hoře. Prostě setkání potřebuje určité prostředí a také někoho, s kým stojí za to se setkat. Dnešní hesla Jednoty bratrské nás odkazují k setkání jiného druhu, než jsou ta vroclavská, krakovská, těšínská nebo brněnská. Odkazují nás na biblická setkání, v tomto případě setkání s anděli. Počítáme s nimi? Setkávali se s nimi patriarchové, proroci a apoštolové? Vlastně andělé nám jdou bok po boku po celý čas lidských dějin. Setkáváme se s nimi od prvních kapitol Bible až po tu poslední knihu, knihu Zjevení. Co dělají? Ten můj anděl mi občas řekne. Tak to vnímám já. Podobně jako Eliášovi, vstaň, máš před sebou cestu, makej, zaber. Zdá se mi, že podobně jako Petrovi, když ho vyváděl z vězení, otevírá přede mnou jedny dveře za dveřmi. Ale že by jako patriarcha Jakob jsem narazil na celé jejich tábořiště, tož, tak to se mi ještě nestalo. Člověk si mě tak nějak pozvdechne, jak to jen ten Jakob dělal, že tak často potkával anděli. Jakoby mu skřížili cestu vždy v klíčových okamžicích života. Čekali na něho na životních křižovatkách. Jednou s úžasem zjistí, že je před ním ono tábořiště božích poslů, Machanaim. Už se ale nedozvíme, jak to dopadlo. Co to s ním udělalo? Narazit na tábor andělů a zůstat stejný? To asi nejde. Člověka napadne, je tam ten tábor andělů dodnes, anebo andělé svoje ležení zrušili. Nevíme, k čemu bylo. Nevíme. Mnoho toho o andělích a vlastně o celém duchovním světě nevíme, ale každopádně není od věcí s anděly počítat. Třeba i my dnes narazíme na tábořiště andělů, ale snad buďme slezky skromnější. Nám stačí nejspíš jeden. Pamatuju si, že jednou na táboře dorostu se jeden nadšený vedoucí zeptal dorostenců. Co byste dělali, kdybyste potkali anděla? Selfie, zněla odpověď. Řečeno se zarážející až dojemnou samozřejmostí. Co jiného? Je moc fajn vědět, že duchovní svět je zabydlen bytostmi, sloužícími Bohu i nám lidem. Někdy je člověk člověku velkem a někdy je naopak člověk tomu druhému andělem. Přeji vám, milovaní, setkání s anděli, ať je místo vašeho setkání s těmi bytostmi kdekoliv. A ať vypadají jakkoliv. A pokud je dnes potkáte, nezapomeňte si udělat selfie.